Ibiza na maximum. Ibiza na maximum. Nekonečná party s Evropou 2. Nazdárek, zdravíme z Ibizy, je tu další díl Unplugged, dneska trošku netradiční s našimi výherci, který přijeli na Ibizu. Tak pozdravte děti, pozdravte kameru, slíčka, tatínka, babičku. Dáme si single, nebo prostě song od Boba Marleyho, No Woman, No Cry, protože ten všichni umějí. Nedvědy, nám bylo trapný tu hrát, upřímně řečeno. A ještě je vlastně takový jakoby background k tomu všemu, máte tam naproti z diskopokoje, diskotéku. Čili každý se z toho vybere svoje. Každý. Ibiza prostě jedno, tady jedno jste na pláži, potom jste na diskotéce. Tady reggae, tam disco, jo. A je to vlastně kombinace obojího teďka. To, že já nerespektuju, to je další věc. No nic, pojďme rád. Tak, jdeme, máme připravený sbory. Ano, tady je hlavní samozřejmě soprán Káťa Zíhová. Alt. Nebo alt. Já jsem alt, tady jsou soprány. Tady je soprán a tady jsou basy. Tady je ksoví. Málo se to ví. Na dnešní Unplugged přijel i brácha Vanessa May tady. A pozor. A teď nekecám. A syn Standy Hloška. Ano. A to je fakt real jako. Ale no nic, tak jdeme na to. Jdeme na to. Tak 3, 4. Say, I remember when we used to sit in the government yard, trench down. All the observing the heap of plants. I stay with money when I'm young and people met. No woman or cry. Adios muchachos, příští rok. Ibiza na maximum. Ibiza na maximum. Nekonečná party s Evropou 2.